Souhlas, zase si děláš. Tak, kdo je mladší než 20 let vstane, protože od dob Marie Terezie, když přichází nadřízený, a to je pan Pavelka. Žáci vstávají. Děkuji. Děkuji, posaďte se. Tak, prosím, přijedu žábu na taneční parket. Tři, dva, jedna, teď. Začíná koncert, první skladba. Paní Čeřovské, to byla moje třídní, jo. Já jsem byl strašně hodný a snaživý student a češtinu jsem měl mezi 3 a 4. Dneska udělala první velkou radost Natálka, když přinesla vlastně tohohle žabáka, protože my si pořád říkáme, jaký bude maskot školy. A my ho tady máme. Zatleskejte jí, maskot školy. První veřejné vystoupení Sokolu na hudbu. To je těžká otázka, kdo mi odpoví plus minus 10 let, dostane jedničku ze zeměpisu. Ty už ne. Ne, to se pleteš. Tak ví to někdo, ty dnesí? Někdo si nechce vyzátko? Prosím vás pěkně, kde byla postavena první Sokolovna? Kdo si vypne? 1, 2, 3, 4, 5, nic, asi v Praze, ne?
Líza, teď jsem ti nerozdál. Tak poslední kolo Holízáka, dávajte pozor. Eurospraxi. Europass Pratek je rozvedné, dovádivé, zlobivé dítě, že to stojí. Takže Eurospratek není handlivý. Tak, Ježíšek se narodil kde? Ty, ten je dobrý, už mám třetí Lízátko. Jak se nazývala původně krajina, kde je dneska Izrael? Ty už se nehlásí. Pokladnička je strašně stará, historická a slouží ke svému účelu. Byla udělána někdy v roku 1890 a kostelečáci do toho dávali korunky na stavbu sokolovny, abyste jenom věděli.